Krokodýl na vašem letním rádiu. No a je nám ctí, že můžeme právě teď zahrát i manželce našeho kolegy Honzy Hlaváčka, protože dneska slaví narozeniny Jana Hlaváčková. Takže pro Žankovu ženu k narozeninám písničku s muzikantským textem, který je ji napsal, zpívá Pedro. No a kolega Peťan taky chce zablahopřát, že jo? Janičko, krásný večer, všechno nejlepší, ať se pořád usmíváš, ať máš to, jak říká Žanek, svatozář, ať to krásný na ty narozeniny máš, všechno nejlepší. Přejeme happy birthday z Krokodýla, tak pro Žankovu ženu, Janu Hlaváčkovou, k narozeninám, Pedro. Blanska Pedro, speciálně pro Janu Hlaváčku.